Budete si přát ještě přečíst jednou program v jednání? Jestli se mě něco měnilo. Neměnilo. Dobře. My jsme se seznámili s... Ano. Cože? Ještě máme návrh, jestli můžeme před tím hlasováním. My jsme rady jsme zasílali doplnění dvou bodů revitalizace Lepčického náměstí a Lepčické noviny. A tady bychom rádi, kdyby se bod revitalizace Lepčického náměstí přesunula před bod číslo 10 výkup nemovitostí, číslo popisné 81 a 77, protože to prostě logicky předchází k tomuto bodu. Takže ano. A já mám ještě další návrh, protože ty ostatní body, kromě těch, které jsou v současném návrhu programu, až ke konci bych řekla, že jsou takové spíše jakoby technické a předpokládám, že ten první počet našich sousedů spoluobčanů je zřejmě způsoben na tomto zastupitelstvu i zájmem o ty body 10 a 11. Já bych si dovolila navrhnout, zdali by body 10 a 11 v tom přehozeném pořadí, jak navrhuje Tereska Nehaselová, byly předřazeny a staly se body číslo 1 a 2, abychom potom v únavě nějaké večerní tady dlouho nediskutovali o těchto těch bodech. Je ostatní předpokládám, že už nám potom půjde rychle od ruky. Dobře. Takže by se jedničkou stala revitalizace, pokud budou ostatní souhlasy, a dvojkou výkup těch nemovitostí a potom už můj návrh je nechat to pořadí, jak to navrhuji. Říkuji, já si jenom to tady upravím a nechat tam hlasovat. Mezitím ještě konstatuji, co se týká připomínek zápisu, že nikdo nepodal k 15.2017 zastupitelstvu na lhůtě dané jednacím řádem připomínky, písemné připomínky. Já bych ještě dal k vašemu doplnění další návrh. Zdali bychom nemohli s ohledem na počet občanů, kteří mají na srdci parkování na ulici Kínovské, tento bod značně posunout dopředu. Jo? To znamená, že by to mohla být jednička, dvojka, nebo dokonce jednička. Aby jsme vám to umožnili, abyste nemuseli tady vytvářet. Chcete hlasovat o našich návrzích jednotlivě? Já bych vám řekl, jak by to vypadalo. Já to řeknu jako celé. Jedničkou by se stal žádost občanů o výjimku ze zákazu parkování. Dvojkou by se stal revitalizace Lipčického náměstí a trojkou by se stal výkup nemovitosti. Tak pokud je tomu tak, já nechávám o tomto bloku hlasovat. Kdo je pro to, aby návrh jednání byl schválen v předneseném pořadí s touto úpravou? 15. 15 proti, držel se.